Oslavili jsme s přítelem 5 let spolu a na týden našeho výročí se nám sešlo strašně moc plánů. Koncert v Praze, výlet do Olomouce a spousta dalšího, takže tohle je všechno, co jsme dělali ten týden. Začátek týdne rychlovka, udělala jsem si nechty a šla jsem na botox do žvíkacího svalu. Random, ale je to kvůli skřípaní zubů. A pokud trpíte na napětí v čelisti a tak, takže kdyby vás zajímalo víc, tak o tom udělám klidně video. Ve středu jsme měli reálný výročí, teď jsme šli na večeři do Banga, dali jsme si úplně snad všechno na to meníčku reálně. Bylo to strašně dobrý to. Bylo to výborně jako vždycky, jestli jste v Banku v Brně ještě nebyli, doporučuji. No a ve čtvrtek byl v Praze koncert Empire of the Sun, takže jsme po práci vyjeli. Vůbec jsem nevěděla, co čekat, ale byl to takový jako mini festival, taková jako jedna stage venku. Já jsem tady nikdy nebyla v tomhle areálu, ale jakože proč ne, aspoň se nemačkat někde uvnitř, byl to dobrý počasí. Vidět Empire of the Sun live byl strašně zážitek, já úplně miluji jejich písničky, mám k tomu velmi silný vztah. Většinu těch písniček jsem poslouchala na velmi důležitém výletě v mém životě. Ta show byla fakt nádherná, vymakaná. Slyšet live bylo skvělý a stal to ten výlet do Prahy, for sure. My jsme úplně nestihli toho předskokana, protože samozřejmě jsme jeli z Brna, ale i tak to stalo. I mean, look at this, to je neuvěřitelný. Anyway, už jsem zpátky v Brně. V pátek jsem nedělala nic, ale přemluvila jsem se a šla jsem do fitka po šíleně dlouhé době. A samozřejmě, když se vám nechce, tak to byl nejlepší workout. No a v sobotu jsme vyrazili směr Olomouc, protože jsme měli od Vánoc poukázku do antré. Ale moc se mi nelíbilo to zimní meníčko, bylo tam hodně zvěřiny, hodně masa, takový jako hodně heavy jídla, tak jsme čekali na letní meníčko, kde bylo víc ryb, víc rostlin, týdle mi tak jako víc seděli. Vybrali jsme si to nejdelší meníčko na 3 hodiny a musím říct, že to úplně totálně uteklo. Vůbec nechápu, jakoby, jak jsme tam jedli ty 3 hodiny. Prostě vy dojíte, chvíli čekáte a když dostanete chuť na další jídlo, tak už ho servírujou. Byl to zážitek, byl to výborný. V rámci té nejdelší degustace je 9 jídel, ale máte tam třeba 3 a musbuš k tomu, takže jakoby reálně fakt strašně moc chodů zkusíte. To bylo poprvé, když jsem takhle byla na jako fine diningu a bylo to úplně výborný. Nejvíc mi chutnaly ty dezerty. To nejdelší menu je za 1900 na osobu. A za 1200 si můžete přidat k tomu víný parování, jsme teda neměli. Jo, když si tomu dáte drinky, s tím alkoholem se to prodraží, ale pokud půjdete na alko cestou, 1900, jakože viděli jste, kolik toho bylo. Říkáme, jsme to teda dostali na Vánoce, ale jako doporučuji, jakože jeďte do Olomouce. Fakt, to stojí za to, je to zážitek. My jsme pak ještě šli do centra Olomouce, protože jsem tam nebyla od svých státnic a nechtělo se nám domů, tak jsme jeli na maču. Podnik se jmenoval Spot a já tam poprvé ochutnala tady tu maču s tou kokosovou vodou. Já jsem to ještě nikdy neměla a fakt musím říct, že je to strašně dobrý. Tady jsem po cestě zpátky točila, jak ten botox vypadal po pár dnech. Možná o tom udělám nějaký video. I got it for medical reasons, okay? No a v neděli jsme jeli k našim novobě, tady dárek pro taťku k narozkám. Doma pak už jen nějaký čas, protože jsem tenhle týden nebyla vůbec doma. Viděla jsem si konečně tady tu poličku třeba. No a to byl náš týden.